Вітаю. Вітаю. Але все добре, а ой, та ще проблема ще на певку про вас. Я вам окро, я пожар. Чоловік не може з того війні. Може, отак, тече, спі. Мені на то пітуче. Nevím, co tady je, teda však tam máme návrh na sebu. A ženu! A či je soudruh kníže Levek! Hurá! Plány rebel šestů zhatí, naši nepřipomínatí, oni mi spojí. To jsem se lekal, co mi to sem leze, do sklepa. Já se ať vám vrčím hůž, jak to je za náma, co jste napálil. Musím přestat pít, protože to pak já vím, komunistů! Vítaj, vítaj! Čest práci! Hurá! Hurá! Já mám moc jenu vyhodný. To ty to, za ti rusem! Moži to přepije, to se moži jen přepije. A rychle! Vlády imperialistů zatí naši nevnivou vrátí. Ať je soudruh kníže Levek! Hurá! Husto je tady, husto! Už jede. Přátelé, buďte vítáni na mého skromném pasty. Vítám vás. Doufám, že krajina, na které přicházíte, je nakloněná aristokracii. Že si nesmír vyvážíte a budete podporovat. Ale první konšeli prověřte, odkud přichází tato početná družina a jaké má úmysl. Který nám velmi milí, řád zlatého píza. Prosím, konšele, ujmíte se dekorace a prosím, ho přijmíte. Máme líné pavouky. Ať je soudru kníže Levek. Na zdraví. Děkuju. Ať je Mikroregion Nový dvůr. Hurá! Ať je Ura Tiškovice. Hurá! Aj Vyhotice. Hurá! Promiňte, prosím, zvíčte se z nového rozhlasu, vidíte, kde jste. A já si růzdy kouzlu, co znamená soudru. Děkuju, na zdraví. Ať slouží. Na zdraví. A googluj, googluj. A ti neřekl mi jako. Ne, já už. Já možná ještě půjdem za prapory, počkej. Já to mám. Vítaj, vítaj. Ahoj,